Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv, u přehledu toho nejaktuálnějšího, co se událo. A zprávy na Barandově jsou vždycky o politice. Tak pojďme k té politice. První zpráva. Dnes se v Praze po poměrně dlouhé době demonstrovalo. A nebylo to málo lidí, bylo to několik set lidí, kteří demonstrovali. Za obecné principy svobody, za svobodu schromažďování, proti COVID-pasům, za volnost v pohybu a podobně. No, nebyla to demonstrace tak jednoznačná. Ta demonstrace byla hodně politická. Oni svolali dvě iniciativy, které o sobě poslední dobou dávají vědět. Jedna se jmenuje Volný blok a druhá se jmenuje Chcíp Pes ten volný blok dal dohromady poslanec Volný, to je ten poslanec Flákanec, pamatujete si na něj, a ten druhý, ten chcípl pes, dal dohromady bývalý poslanec, pan Janeček. Tak a tyhle ty dvě iniciativy dnes tedy organizovali demonstraci před parlamentem. Víte, tohle je návrat k normálu, protože myšlenky pana poslance Volného, nebo myšlenky bývalého poslance pana Janečka, to je obtížné dostat do médií, protože ty myšlenky, co bychom si říkali, mají nějaký omezený rozsah, abych byl diplomat, když jsem ve zprávách. Ale díky demonstraci, díky tomu, že demonstrace se konala před sídlem parlamentu, tak v médiích byl poslanec volný a poslanec Janeček v podstatě všude všude na internetu, všude v televizích se o nich hovoří. A o nic jiného nešlo, takže demonstrace v tomto směru splnila svůj účel. Formálně to bylo v souvislosti s hlasováním parlamentu o těch covid pasech, které oni považují za diskriminační, nerovnoprávné pro lidi a podobně. Tak a já myslím, že tohle je k poslanci volnému stačilo, více slávy mu dělat nemusíme. Poslanci dnes také hlasovali nebo svolili mimořádnou schůzi ke zvýšení trestu za sexuální násilí a některé upřesnění sexuálních deliktů. Zajména jde o to, aby trestní čin znásilnění nebyl mimo jiné v té skutkové podstatě podmíněn překonáváním odporu, aktivního odporu, což v zásadě znamená, že žena musí prokazovat ta znásilněná žena nebo žena, kter, která byla objektem útoku sexuálního, musí prokazovat, že se bránila, což je ponižující, což je nespravedlivé, to je pravda. A také celá řada dalších věcí, upřesňujících v trestním zákonu. Ten, ten, ta, ta poslanecká schůze se týkala tedy sexuálního násilí. Dala to dohromady a vyzvala k tomu jednání poslankyně za ano, poslankyně Kořánová. A takhle proti byli poslanec Volný, poslanec Bojko a dva komunisti. Co jiného dodat? Tak, další zpráva. Vývoj epidemie. Vývoj epidemie je pozitivní, tedy těch pozitivních, myslím, je čím dál tím méně. Včera bylo pozitivně otestováno 384 lidí. Což je dobrá zpráva. Je to podstatný pokles oproti minulému týdnu a hlavně to číslo R zůstává pořád na 0,83-0,84, což znamená, že epidemie dále zpomaluje. I přes to masivní rozvolnění, kterého jsme svědky minulý, v minulých týdnech, epidemie dále zpomaluje. To znamená, že odchází, což je skvělá zpráva. Já myslím, že minulých týdnech jsem tady říkal, buďme pomalu opatrně optimističtí, teď můžu říci si, buďme optimističtí. No a k té epidemii. Ministerstvu zdravotnictví se zase něco nepovedlo. Ono je to už se spožděním, takže aktuální význam to nemá, ale nejvyšší správní soud opět zrušil některá nařízení ministerstva. Tentokrát o uzavření a limitaci provozu Wellness center, fitness center, bazénu. A je to z toho důvodu, jako u ostatních. Nebyly řádně zdůvodněny. Pandemický zákon to teoreticky umožňuje, uzavření třeba těch bazénů nebo fitness center. Nicméně musí to být dobře vysvětleno, proč zrovna fitness centra a ne něco jiného. A nejvyšší správní soud jako další opatření v řadě zrušil i toto, protože řekl, že ministerstvo zdravotnictví se neobtěžovalo s vysvětlením. No tak pro příště už to tak takhle nepůjde. Aspoň teď to ministerstvo zdravotnictví ví. A jako poslední zpráva dnešních zpráv je... Zpráva, která rozesmutnila každého Čecha, každého z nás, která letěla jako blesk k dnešním odpolednem po všech spravodajských serverech, televizních stanicích a rozhlasových přijímačích. Libuše Šafránková dnes zemřela. Ve věku 68 let nás opustila jedna z nejlepších, nejznámějších českých hereček posledních možná 50 let. Libuše Šafránková, nesmrtelná popelka. Libuše Šafránková stvárnila celou řadu skvělých rolí a přes 45 roků tvořila hvězdný herecký pár s Josefem Abrahamem, se svým mužem, také legendárním českým hercem. Je mi to strašně líto, je mi to strašně líto.